Cemix. Omítkové a maltové směsi. www.cemix.cz. Cemix. Hydroizolace a obklad koupelen. Příprava a vyzrálost podkladu zásadně rozhoduje o přídržnosti, životnosti a kvalitě celého systému. Uzavřená vlhkost v nevyzrálém podkladu má obyčejně za následek odtržení izolační vrstvy od podkladu. Vyzrálý podklad musí být suchý, s vlhkostí blížící se rovnovážné, pevný, bez zbytků nečistot, prachu, mastnot, zbytků separačních olejů a zmrzku. Vyschlý podklad je nutné zbavit hrubým hřeblem největších výstupků a nečistot a pak zamést koštětem nebo vysát. Cemix. Hydroizolace a obklad koupelen. Penetrace je nezbytnou součástí celého systému. Má za úkol navázat zbytky prachu, zpevnit povrch a získat jeho stejnoměrnou nasákavost. Obecně platí, čím savější podklad, tím řidší penetrace. Penetrací systému Cemix na savé podklady je hloubková penetrace. Podle savosti podkladu je ji možné ředit až do poměru 1:1 čistou vodou. U silně savých podkladů doporučujeme provést ředěnou penetraci dvakrát. Za suchého a teplého počasí je první vrstva penetrace přetíratelná asi po 3 hodinách. Penetraci nesmíme nechat před dalším krokem, tedy před nanesením hydroizolace, přeschnout. Optimální doba pro aplikaci hydroizolace je v závislosti na teplotě a relativní vlhkosti vzduchu do 24 hodin. Spotřeba je asi 200 ml na metr čtvereční. Můžeme tedy říci, že z 1 litru napenetrujeme asi 5 metrů čtverečních. Cemix. Hydroizolace a obklad koupelen. Systém Cemix používá pro hydroizolaci koupelen a sprchových koutů jednosložkovou povlakovou jednokomponentní hydroizolační membránu. Je to pastovitá hmota s vysokou elasticitou a tažností do lomu 310 stupňů. Protože doporučujeme hydroizolační membránu aplikovat ve 2 vrstvách, dodáváme ji také ve 2 barevných odstínech, šedé a starorůžové. Tím je při aplikaci zabezpečena kontrola překrytí vrstvy první vrstvou druhou. Hmota se nanáší štětcem nebo válečkem s vysokým chlupem. Nejprve nanášíme hydroizolaci do rohů ve styku stěna-stěna a stěna-podlaha, pak do ní zapracujeme pružnou těsnící pásku 50/3, případně 75/4, která bezpečně přemostí případné dilatační pohyby ve spojích stěny se stěnou a stěny s podlahou. Okraje pásky přetřeme hydroizolační hmotou. V koupelnách nebo sprchových koutech jsou pochopitelně vyvedeny přívody vody. I ty je potřeba utěsnit před průsakem vlhkosti do obvodového zdiva. Přes přívodní trubky natáhneme hydroizolační manžety a pečlivě je zapracujeme do hydroizolační folie. Stejně tak postupujeme i u odpadů i jiných prostupů. Po utěsnění styků stěn, podlah a prostupů nanášíme první barevnou vrstvu hydroizolační stěrky na stěny a následně pak na podlahu. Je jedno, kterou barvou začneme. První vrstvu hydroizolace necháme zaschnout, což trvá při optimální teplotě 20 stupňů Celsia a 65% relativní vlhkosti vzduchu asi 4 až 6 hodin. Pak nanášíme v odlišné barvě vrstvu druhou. Tím docílíme bez pediálu je 1,6 kg na metr čtvereční při požadované síle vrstvy 1 mm. Při nanášení druhé vrstvy dbáme na to, abychom znečištěnou obuví nenarušili již nanesenou hydroizolaci podlahy. Zde je nutné zajistit její ochranu před poškozením. V případě, že není možné nanesenou hydroizolaci zabezpečit před poškozením, doporučujeme provést její nanesení až po obložení stěn.
Cemix. Hydroizolace a obklad koupelen. Nyní máme správně připravený podklad pro nalepení obkladu. Při lepení obkladu používáme lepí